No, tak mě je smutno z toho prostě, no, protože jsme chtěli vyhrát a mrzí mě, že ten gól jsem nedal, no. Jo, bylo to všechno levačkou, no. Asi jsem tam měl i pravou. První poločas určitě jsme byli lepší a to mohlo být, já nevím, 4-0 klidně a bohužel, no. Tak dneska to viděli všichni, že prostě jsme mohli porazit Duklu, která hraje velmi dobře fotbalově a přehrávali jsme ji, měli jsme, nevím, 4-5 gólových šancí a bohužel jsme je prostě nedali, no. Tak samozřejmě všichni víme, že jsme potřebovali 3 body a myslím si, že jsme Duklu přehráli. Šancí jsme měli, jak jsem říkal, hodně a minimálně 1-0 jsme měli vyhrát nebo to nějak ukopat. Jak se krátil čas, tak jsme to začali spíš nakopávat na Francise a sbírat odražený balony, ale ani to nepomohlo. No. Můžem říct, že jsme ztratili 2 body, ale určitě jsme chtěli vyhrát, no. A jedem dál.